Takže ptejte se. Halo, halo. Halo, slyšíme se? Slyšíme se? Dobrý den. Si myslím, že jste ve píča. Tak, mějte se krásně. A my dáme prostor dalším 906 70 90 15 a tady vlastně vy jste se domluvila asi, že si chcete objednat pizzu, ale tady pizzy opravdu nejsou. Takže 906, neptáte se to, co vás zajímá. Halo, halo. Halo, halo. Slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer. Tak povídejte. Tak to mám povídat. Na co byste se chtěl zeptat? Na co bych se chtěl zeptat? No. Tak v první řadě bych se chtěl zeptat na to, jak bude prostě moje přítelkyně prostě rodit, jak to bude super. Cože? Kolik je let? Kolik je let? A kolik je měsíců těhotná? Cože? Se ptáte, že bude rodit vaše přítelkyně, já se ptám, kolik měsíců je těhotná? No, v šestým. Ty karty jsou u vás trošku pozastaveny, máte tam těžký období. Vůbec nechci tohle slyšet, jako. Poslouchejte, máte těžký období, ty karty tady jsou pozastaveny, ptal jste se na těhotenství, jak jsem k tomu ještě ani nedošla. Mohla bych se zeptat ještě na můj rodinný život. Takže dáme prostor dalším 906 a když jsem je chytla za ruku, tak jsem mi řekla, ty karty máte pozastaveny. Já bych chtěla do té televize. Ne, to mě nezajímá. Co potřebujete? Tak, ono to asi vypadlo, takže dáme prostor další. A ze všem ty karty říkají, halejte se, za dva roky vás vidím vejš, to znamená... Až za dva roky vás vidím hodně spokojenou. Takhle to řeknu, jo? No, takže to tak. Mi nestačí. Takže tak, takže se mějte krásně, děkujem za zavolání a my dáme prostor další. 906 70 95. Ano. Dobrý večer, já vás vítám. Dobrý večer. Povídejte, co máte za přání? Prosím vás, chtěla bych vědět svoje zdraví. To vám neodpovím. I kdybych to věděla, tak bych vám to stejně neřekla.